Ahoj lidi, já vás vítám u mého nového videa a jak jsem slíbil, tak i plním. Slíbil jsem vám, že vás provedu svým novým domovem, těma svýma třema cimerama, ve kterých bydlím, a projdeme si postupně, jak vlastně probíhala přestavba do téhle podoby. Začalo to všechno tak, že jsme museli nejdřív seškrabat starou malbu. A tím, že jsme seškrabovali starou malbu, tak vlastně vynikly na povrch takový ty nedostatky, jako že byla plíseň nebo že to bylo vlhký, a museli se vlastně dělat i jiné věci kolem toho. Takže to neskončilo jenom škrabáním barvy, skončilo to tak, že se vlastně museli kompletně ještě vohodit zdi. Některými místy se museli vohodit maltou, některými místy stačil štukec, ale obývák je kompletně vyštukován. Kuchyň ta byla celkem v pořádku, zase jenom seškrábala, vymalovala a dalo se sem vlastně tohleto lepení PVC jakoby obložení. Myslím si, že to vypadá takhle na dálku super, na život to taky vypadá celkem přijatelně, pořád lepší než ty bílý kachličky, pamětníci pamatujou. Co se týče kuchyně, tak kuchyň jsme nekupovali žádných speciálních kuchyní, jako je Oresy, jako je Siko a teda. Původní plán byl, že si kuchyň vezmeme z Aska. Ten plán padl po tom, co jsme vlastně si tam kuchyň jednu vyhlídli, rezervovali, zaplatili, jeli jsme na sklad a ta kuchyň byla rozlámaná. Na férovku nám na sklad přivezli prostě rozlámanou desku a dělejte si s tím, co chcete. Tak jsme řekli ne, odstoupili jsme od smlouvy, ale Asko s náma pěkně vyjebalo, dalo nám poukázku, že prej nám nemůžu dát hotovost. Nevěřte tomu, studoval jsem si toho ze zákona, musej. No, ale k tomu se nebudeme vracet, možná akorát k tomu, že vlastně za tu popkázku jsem si koupil vlastně do té kuchyně dres a potom vzadu teďka gauč, co je po býváku. A na ten jsem si taky dlouho čekal, to bude vyprávění, až na něm budu sedět. Co se týče kuchyně, tak kuchyň jsme tam nakonec koupili v Ovi. Vybral jí přítelkyně, líbila se jí ta malá barva, musím říct, že mi se taky líbí. To je jakoby ten tmavší styl kuchyně. Cítím se tady dobře, když něco dělám, ale nemáme tady myčku, ani se tam nevejde, ani se nechce, je to pro nás zbytečný. Máme tady jenom tenhle ten dres od firmy Teka. Byl to dres za 3000 z Aska, s tím, že vlastně má tady pumpičku, má tady baterii a ten dřes je celkem hluboký, takže to nádobí se dá pohodlně umýt. Tam je co v rohu, vy to nevidíte, mám ledničku, tu ledničku tady mám vlastně tu starou, kterou jsem tady měl, protože funguje a myslím si, že je zatím zbytečný kupovat novou, když vlastně pro nás bohatě stačí a funguje, byly by to zbytečně utracený peníze. Nejdražší doplněk do kuchyně tak byla tahle kořenka. Nevěřili byste, jak tahle kořenka je drahá. Vygooglete si to a poserete se. Omlouvám se za prostý výrok, ale jinak to snad ani nejde. Tady je další věc, co nevidíte, tak to vám teďka natočím. Jsme si pořídili s přítelkyní Fungu, novej vlastně sporák od firmy Amica, je nerezovej. Nebyl nějak extrémně drahej a funguje výborně. Byly k němu nějaký plechy a jim to stačí. Bohatě to stačí, opravdu bohatě. Další doplňky jsme nějak zvlášť nekupovali, akorát přítelkyně trvala to, že chce nerezovou konvici, tak si ji koupila, chtěla tady držáček na takovýhle ty blbosti, jako na sběračky, na utěrky a teda, tak to se koupilo, přivrtalo, nic extra zajímavého. Dál, co v té kuchyni máme, tak vlastně z obývací stěny jsme si sem dali takovou skříň, kterou využíváme jako špajs a myslím si, že se sem krásně vyjde, jo, fajn, neladí sem úplně barevně, ale pro to naše využití to bohatě stačí. A do prázdných rohů v kuchyni jsme se rozhodli s přítelkyní dát takovýhle dekorace. Tabulku na psaní vzkazů, teploměr a takovou dekorativní ceduli. Na druhé straně, blíž ke dřezu, jsou dva obrazy, ty si vybrala přítelkyně
a moje staré hodiny. Nemám v nich teďka baterku, proto stojí ty hodiny strašně, ale strašně tikají a je to opravdu hodně slyšet. Proto jsem to pro natáčení vyndal, jinak ty hodiny normálně šlapou. Tak jo, teď jsme se přesunuli do obýváku, posadil jsem se na tenhle ten můj krásný rohový Gauss Aska. Řeknu vám, s tímhle gaučem, abych ho dostal, jsem si ho opravdu hodně vytrpěl. Jo, protože jsem ho objednával vlastně před svátkama a bylo mi řečeno, že mezi svátkama by měl do Aska dorazit. Tak jsem se toho těšil, jo, fajn, budu mít gauč, protože to bylo v době, když už jsem tady měl vymalováno, položený lino, už jsem se sem pomalu mohl stěhovat, byla kuchyň z půlky postavená a tak. No, jenomže velký kámen úrazu, přijel jsem tam, gauč nikde. No, my vám ho dorazíme ten týden, jo, jako to, týden po novém roce bude, 100%, no. Tak týden, jedu, nebyl. Zase další týden uplynul, stále nebyl. Ale to pokračovalo další 3 týdny, než jsem vlastně tenhle ten gauč vůbec dostal. Takže tenhle ten gauč tady vlastně je jako úplně poslední položka. Jo, vlastně my jsme sem přivezli ten gauč, druhý den, když tady byl ten gauč, tak jsme se už stěhovali. No, co tady máme dále? Dále se v obývacím pokoji nesmí chybět je pochopitelně obývací stěna. Co já jsem chtěl, tak aby tahle obývací stěna dosahovala vlastně obvotána na zdi k této zdi, což pro mě bylo celkem nereální koupit nějakou rozumnou zeď na takovou šířku, protože ta šířka je nějakých 217 cm a je opravdu těžký na to nějakou obývací stěnu sehnat. Takže jsem se rozhodl právě proto, že tu jednu skříň, která vlastně z té obývací stěny zbyla, dát do kuchyně jako spížírnu. S přítelkyní v těch skřínkách máme povlečení, nějaký ručníky a blbosti, které vytáhnete jednou za čas. Od svého bratra jsem si naspátek vzal Xbox 360 a abych byl upřímný, od té doby, co to tady mám, tak to využívám celkem často, když mám čas, protože NHL 14, to je prostě pro mě úžasná hra na odreagování. Gramofon, tak ten mám už hodně dlouho, to víte. Televizi, tak tu vlastně už za chvilku budu mít splaceno, což je paráda, protože budu si třeba moc dovolit potom ještě nějaký další věci, nebudu muset hlavně řešit to, že něco splácím. Když se koukneme do té skřínky, co mám vlastně nad televizním stolkem, tak vlastně v tom mám jenom pár blbostí. Mám tady svý trabantíky, mám tady postečku s Cartmanem, svíčku v podobě kapra a nějaký filmy. Když pojedu takhle níž, tak zase trabanti, nějaký blbosti, ten pejsek je přítelkyně, to jsem jí vystřelil na pouti místo růží. A tady gramofonové desky, kniha Queenu ve 3D a originální CDčka. Co je na téhle obývací stěně ještě hrozně super, je tahle ta dlouhá police. Ono se to nezdá, ale ona je fakt dlouhá a vejde se na ní hodně věcí. Já osobně na ní mám nějaký vzpomínkové věci, tady třeba tušku z prachovských skal, když jsme byli s přítelkyní, naše oblíbené víno, budhu, bylo těžký sehnat takhle tlustýho budhu. No, tady kravičky mlka, tady mám svůj oblíbený geocachingový kontík, který jsem našel, srdíčko, co jsem daroval přítelkyni, tady mám vlastně s ní fotku a Walkman, vlastně takhle ještě s modílkem pařížská. Teďka jenom přemýšlím, jestli vás mám vzít tady do těch vedlejších dveří, protože to je jediná místnost, kterou jsme vlastně zatím nějak nerekonstruovali. Jediný co, tak jsme tam prostě vzali věci z plačic a dali je sem. Jo, ale že se to ví, tak já vám je ukážu. Jo, pojďte za mnou. Když takhle vyjdem do té místnosti, tak první, čeho si všimnete, tak je taková vlastně moje zítka. Mám tady vlastně svůj babetí kalendář, přetočený na únor. Hromada z vás z ní má radost, stejně tak jako z ní mám radost já. Tomuhle já říkám jako moje zeď slávy. Je to zeď, na který mám prostě autogramy některých skupin, slavných osobností. Mám tady vlastně Arakain z Dimitry, mám tady Trondenberky, mám tady Ozáka, zakázaný ovoce a tady nahoře úplně kabáty. Když jsem musel to už kromnit, mám i jejich velký plakát, ale při prvním stěhování pochopitelně prasklo sklo. A nový se mi kupovat nechce, protože to jsou prostě zbytečně vyhozený peníze.
když to můžu mít takhle krásný a skromný. Když se podíváme za mě, tak vlastně tady jsem si vzal splačit svoji starou komodu. To byl můj úplně první nábytek, když jsem tady poprvé bydlel v těch cimrách. Tak to byl můj úplně první koupený nábytek. Budu se s ním za nedlouho hloučit, protože místo něj sem přijde jedna velká skříň, ve které budeme mít věci jak já, tak i přítelkyně. Protože když se kouknete tady dozadu, tak vlastně tady mám skřínku já, mám tam počítačový stůl rohovej, taky splačit zavezený, a místo toho bude jeden velký počítačový stůl, abych já měl prostě víc prostoru pro to, abych mohl pohodlněji natáčet a pohodlněji stříhat. A vlastně tady má skříň s věcma moje přítelkyně, a to je vlastně nějak všechno z ložnice. Jo, a ta postel se taky bude měnit, protože když už to tady chceme dělat, tak to chceme mít všechno sladěný a chceme se tady cítit dobře. A myslím si, že každý, kdo v životě někdy něco dělal a rekonstruoval, tak asi mi dá za pravdu, že když už se to dělá, tak ať se to dělá pořádně a hned. Protože zase se k tomu zpětně vracet, to je zbytečná námaha. Tak jo, to by bylo asi pro tohle video všechno. Já ho teďka budu zestříhat. Doufám, že jste si ho užili. A těšte se na další videa, které pro vás budu snad pravidelně natáčet. Takže já se s váma loučím a dalšího videa. Ahoj.